na YouTube. Jo, veľmi logické miesto. Ale chcel by som pripomenúť, že toto nebude také normálne. Trošku horor. Sami sa môžete pozrieť, že už tu rozklikal som YouTube. Ja už som to videjko videl, ale dúfam, že vám to aj bude vadiť. Ak to zaknete, tak dajte odber a keď nie, dajte tiež odber. Blížime sa ku 20 minútám. Trošky by, že dáme. Nepozerám sa. Ne. Keď sa to tiska, ja to rozbijem. Dobre, nič, no. Predpokladám, že tento kanál už vyskočil asi každému. A keď nie, gratulujem. Dobre, ale... Objavuj Black Friday zľavy až 50. No jasne, to nereaguje. No. Čiže dáme tento kanál. No, čiže Priateľ odo mňa zase odišiel. Ale mne to vôbec nevadí, pretože som konečne sama doma. A môžem si po 8 dňoch umyť vlasy. Všechny Minecraft záhady, které jsem na tomto kanále prošel, mají jednu společnou. ale môžete si raz, 2, 3, 4, 5, 8. Společnou věc. Něco, co je všechny spojuje. A tou věcí je, že všechny tyto svědectví jsou nahrány na YouTube. Nebo aspoň to jsem si myslel. Nedávno jsem totiž narazil na TikTok účet, který postuje fotky ze svého Minecraft světa na TikTok. Nic neobvyklého, dokud jsem nenarazil na tuhle fotku. Tady se všechno změnilo a já věděl, že s tímhle TikTok účtem není něco v pořádku. K tomu, aby jsme pochopili, jak se tohle všechno stalo, musíme začít od začátku. Ahoj, jsem Pickle 6314. Hraju Xbox 360 Minecraft, to je asi tak všechno. Pro tohle video mu budeme říkat jen Pickle. Na prvním videu není nic podivného. Pickle nám ukazuje jeho dům a až na tuhle zvláštní fotku, kde je vzadu něco mázlého, je všechno v pohodě. Nic nenormálního na těchto fotkách není, takže se přesuneme na další. Video, ve kterém jde těžit. Pokouším se najít spoustu zlata na můj projekt. Můj první emerald. Dobrá zahrada. Vím, že zlato je nízko, ale miluju objevování. Nic. Další emerald. Nová kejvka na prozkoumání. Rozhodování se. Možná jsem trošku spadnul do lávy, ale našel jsem diamanty. Ten výlet do kejvky byl super, sice jsem nenašel žádné zlato, ale mám jiné cennosti. Sice zatím nechápu, proč hledal nejvíc ze všech oréček zrovna zlato, ale snad se to později dozvíme. Další video v pořadí se odehrává ve Woodland Mansioně. V té Woodland Mansioně, kterou jste viděli na začátku videa. Kromě téhle fotky je tady ale podivností víc. V jedné fotce ukazuje cedulku z druhé strany schodů s nápisem Jeb was here. Nikdy předtím jsem to neviděl. Musím mít štěstí. Žádná taková cedulka ale v Minecraftu není a na druhé straně schodů nikdy nebyla. Pak ukáže na horním patře díru v podlaze, která se stejně jako cedulka ve Woodland Mansioně neobjevuje.
Všimněte si, že má v inventáři 61 torček. Na dalším slajdu má pillager položenou torčku na nose, která tam, tak jako ty ostatní věci, normálně vůbec není. Pickle ji ale nepoložil, protože má pořád 61 torček. Tyhle malé věci ale nejsou nic v porovnání s touhle fotkou. Fotkou hráče, který ho sleduje přes celý Woodland Mansion. Je jasné, že ten, kdo udělal všechny tyhle malé nepřesnosti, musel být on, ale třeba ho jen prankuje. Každopádně se věci potomhle znova uklidnily. Pickle nám ukazuje svůj nový vylepšený dům a znova zmíní, že potřebuje zlato na nějakou věc. Na konci poděkuje za veškerou podporu, kterou mu diváci dávají a zdá se, že jde všechno podle plánu. To se ale už brzo změní. Běžně tento typ videí nedělám, ale tohle vám musím ukázat. Když jsem dělal nové těžící video, někoho jsem viděl. Jen jsem ukazoval kejvku. Pamatujte, že jsem v single playeru na peaceful módu. Byla tu díra z povrchu až do kejvky. Myslel jsem, že jde o divnou generaci. Pořád jsem slyšel kroky, i když jsem se nehýbal. Přísahám, že jsem někoho viděl běžet přes jednu z kejvek. Pořídil jsem fotku, ale vystrašený jsem utekl za roh. Na fotce jsem uviděl tohle. Otočil jsem se a utekl jsem. Nevím, kdo to byl, ani jak se sem dostal, ale bojím se. Na fotce je ten stejný Steve, kterého jsme viděli ve Woodland Mansioně. Všude, kam Pickle zajde, je pozorován. Podle popisku usuzuji, že až teď si toho všiml, protože to je vůbec poprvé, co je vystrašený. Pickle se ale nezastavil a uploadoval dál. Našel Jungle Temple a vydal se i do Nedru. Snažil se na to všechno zapomenout, ale jak se ukazuje, snažit se utéct nepomůže. V popisku zmínil, že jeho další video bude jeho projekt. Konečně zjistíme, na co potřeboval tolik zlata. Je čas ukázat vám projekt, na kterém jsem pracoval. Je to tak, je to oltář k vyvolání Herobrina. Na Herobrina nevěřím, ale kdysi jsem věřil. Dokonce jsem měl svět, kde jsem se ho snažil ulovit. Zapaluju. A je hotovo. Uběhlo asi 5 minut od poslední fotky a nic se nestalo. Nevím, proč jste si mysleli, že něco udělá. V tenhle moment už byla celá koment sekce zděšená a jak jste si už asi všimli, na rozdíl od všech záhad, které jsme tu měli, tahle se odehrává na Xboxu 360. Na rozdíl od Java edice, tahle edice Minecraftu se nedá modovat. Pickle si pomalu ale jistě začne uvědomovat, co vlastně způsobil. Stalo se něco divného. Oltář je pryč a místo něj je kráter. V komentech jste mi psali, že byl i v předchozím videu, i ve Woodland Mansioně. Nechci tento svět opustit. Začal jsem ho se svým bratrem, když jsem byl mladší, ale nemám jinou možnost. Dostal jsem se až dolů a je tady díra do nějaké bílé oblasti. Takhle hluboko teď jsem. Nevím, co mám dělat. Bojím se. Pokud to někdo umí vysvětlit, prosím, ozvěte se mi. Picklevi pomalu dochází, že tahle entita, kterou se pokusil vyvolat, tady byla už dávno předtím, než se o to pokusil. A tady tímhle tu věc akorát naštval. Kam ale vede ta díra? Do Voidu to není, jinak by tam nebylo tolik světla. Ptá se svých diváků na radu a na jeden z komentářů dokonce odpoví. Můžeme dostat nějaký background k tomuhle světu? Jak to všechno začalo? Co jste tu ty a tvůj bratr postavili? Jasně, zítra udělám video. Horúčka a bolesť? Vyskúšajte Nurofen. Úľava od horúčky až na 8 hodín. Čaute, někdo chtěl, ať vysvětlím, jak jsme já a můj bratr založili tento svět, tak jsem se rozhodl ukázat vám naše staré domy. Začali jsme, když mi bylo 11 a jemu 15. Začali jsme na survivalu a prostě jsme hráli normální Minecraft. Moc často nehrál, protože měl nějaké problémy, kterým asi procházel. Odešel do psychiatrické léčebny, když mi bylo 12. Pak jsem ho moc neviděl a když se vrátil domů, držel si odstup.
Pak se začal dostávat do problémů a skoro nikdy nebyl doma. Už asi rok jsem ho neviděl, každých pár měsíců volal domů, jen prosil o peníze, ale asi po roce jsem zjistil, že se předávkoval nepěknýma věcma a že už není živý. Nerad to říkám, ale když jsem se to dozvěděl, nic jsem necítil. Miloval jsem svého bratra, ale vybral si svou cestu. Chybí mi a pak zase ne. Je to těžké vysvětlit. To je zatím všechno. S Bohem. Teď už chápeme, proč se Pickle odmítá vzdát tohoto světa. I přesto, jaký jeho bratr byl, nechce smazat tu jedinou dobrou vzpomínku, kterou na něj má. Na jeden z komentářů Pickle odpověděl: použij kbelík s vodou a dostaň se do té bílé oblasti a pak zase můžeš vyplavat. Udělal jsem to. Video je postnuté. Ahoj lidi, protože jste si o to žádali, jdu do díry. Pomalu doplave až dolů a tam uvidí místnost. Vidí ložnici a předpokládá, že to udělala entita, kterou potkal v kejvce. Pak vejde do místnosti se 3 dveřmi. Prý se je pokusil zničit, ale jsou jako bedrock. Nakonec doplaval zpátky na povrch, ale z tohoto videa nastalo více otázek než odpovědí. Tento Herobrine, či co to je, kterého už jsme několikrát viděli, vykopal kráter, který vede až k téhle bílé místnosti, která podle mě až moc okatě připomíná svojimi bílými zdmi a jedinou postelí psychiatrickou léčebnu. Není to zvláštní shoda náhod, že zrovna jeho bratr byl v psychiatrické léčebně? Proč mu tohle všechno ale tato entita ukazuje? Co se mu o jeho bratrovi snaží říct? V dalším příspěvku se entita znova projeví a vypadá to, že věci se jen tak nezlepší. Ahojte, myslím, že s kejvkama jsem skončil. Jenom jsem chtěl získat diamanty a zlato, když jsem objevil tenhle tunel. Měl jsem z něj nepříjemný pocit. Na konci bylo světlo a fence. Za nima už byla jen tma. Zalagovala se mi hra i audio. Byl jsem na odchodu z tunelu, ale když jsem se otočil, v pohledu třetí osoby, viděl jsem ho. Co je sakra v mojí hře? Čau, někdo mi doporučil, abych zkusil promluvit s Cave Stevem. Budu mu říkat jen CS. Pomocí signálů se pokusím dostat do temné oblasti pomocí páčky. V ložnici jsem mu nechal cedulku, kdo jsi a proč jsi v mém světě. Vzal jsem si páčku z ložnice a otevřel jsem s ní prostřední dveře. Fungovalo to. Jak vidíte, je tu divný střih mezi světlem a tmou. Šel jsem pořád rovně, nahoru po schodech a našel jsem tohle. Hodně divný. Dlouhá chodba. Abyste viděli, jaká tma tu je, tohle jsou dveře. Na konci tunelu jsem našel briky a v nich vodu. Dostal jsem se nahoru a není to nic než studna. Nechal jsem tu cedulku. Proč si to postavil? Můj obraz se pomalu začíná glitchovat. Vrátil jsem se do kráteru a z něj do ložnice. Byla tu nová cedulka. Hádám, že nám chce něco říct. Je jasné, že je to nějaká šifra. Po skopírování téhle šifry a vložení do programu, který automaticky rozšifruje, jsem našel něco opravdu strašného. Při položení otázky kdo jsi, entita odpověděla: Já jsem Bůh. Konec je teď. Ty umřeš. S Bohem. Asi je jasné, že tahle věc, která k němu promlouvá, není jeho bratr. Proč by ubližoval jeho vlastnímu bratrovi? Co má tohle znamenat? Ta studna, je jasné, že chtěl, ať ji najde, proto vytvořil kráter a uvnitř něj cestu ke studni. Bílá místnost, plná světel, odkazuje na psychiatrickou léčebnu, ve které byl jeho bratr držený. Proč ale ta studna? Sice tato entita asi nebude Pickleův bratr, ale mohl by to být někdo nebo něco, co ho dobře znalo. Pickle nám nikdy neřekl, co může... To by stačilo. Ať video budu na budoucí můžu mluvit. A nie...